jak se máte? Jste zdraví? Já jsem třeba zrovna nedávno v podstatě skoro umřel. No vážně, měl jsem hroznou rýmu, ale, ale fakt strašnou. To si ani nedovedete představit. Vy si myslíte, že dovedete, ale nedovedete. Ale nebojte, nebojte, dobře to dopadlo. Přežil jsem, už jsem v pohodě. Můžeme se pustit do dalšího dílu. Celkově to máme v té naší zemi s tím zdravím docela dobrý mi teda přijde. Máme bezproblémový přístup k čisté vodě, k lékařské péči, lékům, očkování. Patříme k vyspělým zemím, kde jsou tyto náležitosti samozřejmostí. V takzvaném třetím světě to mají teda mnohem horší. Většinou mají dost blbej přístup k vodě a i k doktorům. Navíc to doktoři ani často tak docela nejsou. Pak si vemte i všechny ty epidemie a pandemie. A hele, Zaznamenali jste tu ebolu, že jo? To je hlusná nemoc. Prakticky si vykašlete plíce. Teda vy ne, ale oni. Nebo vlastně prakticky i vy, když to dostanete. No a šance, že třeba v Africe dostanete něco takhle strašného a je s váma amen, je dost vysoká. Dostat ebolu v Čechách, no to už byste museli mít teda sakra štěstí. Teda, teda smůlu. Takže tohle je docela v cajku, ne? No, Právě ne tak úplně. V rozvinutých zemích, kam patříme, jsme zase dost ohroženi takzvanými civilizačními chorobami. Ty jsou důsledkem moderní doby. Paradoxně vyspělostí naší civilizace. Nenakazíme se jimi jako chřipkou. Jsou to neinfekční nemoci, které dostaneme z toho, jaký život vedeme a jsou chronické, takže se z nich nevyléčíme za týden, jako z té mojí límičky, ale jsou dlouhodobým stavem, který nás může přivést, i když pomalejc než ebola, až do hrobu. K těmto chorobám patří alergie, vředy, cirhóza, nádory, cukrovka, mozkové příhody, infarkty, ale i fobie, deprese a úzkosti. My se zaměříme na kombinaci, jasně, že si jich můžete pořídit víc na jednou, která je nejčastější u nás v Čechách. Vemte si třeba tady Pepika. Už když se ráno vzbudí, tak je ve stresu z práce. Tam jede autem, kopne do sebe kafe a k tomu vykouří cigáro. Nebo dvě, když je v tom stresu, že jo? To je lepší. V kanclu sedí na kolečkové židli, takže v podstatě jezdí a na obídek si zajde za roh na burgera, smažák nebo hranolky a nebo na to všechno dohromady. Vždyť mu taky vyhládlo, že jo? Večer zapije všechen ten stres z pracovního dne pivkem a krabička cigaret taky pomůže k příjemnému uvolnění. Špatně a málo se vyspí a ráno to začíná zase na novo. No a náš milý Pepík si tím, jak žije, zaškrtal všechna políčka v tom, jak se dopracovat k civilizační nemoci. A to stres, sedavý způsob života, Nedostatek pohybu, zvýšený příjem potravy a nezdravá a nepravidelná strava, alkohol, kouření a absence odpočinku plus ovzduší, začouzené od aut a průmyslu v městečku, ve kterým žije. A navíc tu ještě důležitou roli hraje i dědičnost. Pepa je prostě ideální kandidát na metabolický syndrom. A ani náhodou v tom není sám. Takhle je postižena téměř třetina evropské populace. U Čechů je to dokonce čtvrtina lidí v produktivním věku a až dvojnásobek u starších ročníků. No a co Pepovi a všem těm ostatním hrozí? Cukrovka, arterioskleróza a s ní spojená rizika srdečního infarktu nebo mozkové mrtvice. Taky je kandidátem na nějaké pěkné nádorové onemocnění. Fujtaibl. Podívejme se tedy na metabolický syndrom trochu konkrétněji. Už víme, že je to postupně se rozvíjející stav v důsledku nezdravého životního stylu. Proto se také může projevovat různě. Aby Pepa věděl, jestli ten syndrom má nebo nemá, stačí zajít k doktorovi a nechat si změřit tlak, nalečno odebrat krev a změřit obvod pasu. Jako hraniční se bere obvod pasu větší než 102 cm. A nebo 88 cm, kdyby byl Pepa Pepina. Neboli Josefína. Neboli ženská. Z krve se pozná, jak je na tom s cukrem, triglyceridy a špatným cholesterolem. A měřením tlaku se zjistí, jestli Pepa náhodou nemá ten tlak vyšší nebo nižší, než by se patřilo. Stačí, aby tři z těchto hodnot byly zvýšené a bum, prásk náš Pepa má metabolický syndrom. Co se to děje v Pepově těle, že se to takhle projeví a může to skončit i smrtí? Vypadá to, že je zatím snížená citlivost na hormon inzulin. Ten je normálně produkován ve slidnívce, vyplavuje se do krve a zabezpečuje, aby se cukr z krve dostal do buněk, protože jejich membrána jinak cukr dovnitř nepustí. Co je teda špatně? Inzulin je ale nijak nefunguje, jak má. Důvodů je víc, ale důležitými faktory jsou stres a přebytek přijímané energie v porovnání s jejím výdejem. Pepovi nadledviny při stresu vyplavují hormon kortizol, který zvyšuje hladinu cukru v krvi a to zás vede ke zvýšení produkce inzulinu. Krátkodobě je to perfektní mechanismus, jak stresovou reakci přečkat, ale když je to dlouhodobě, buňky přestanou na inzulin adekvátně reagovat a bázo, máme velký problém, respektive náš Pepa. No a jak teď budeme Pepu léčit? On si totiž Pepa možná řekne, že na tlak už jsou prášky a na cukrovku, že si bude píchat inzulin. Jenže tím se jen částečně můžou zvládat důsledky. Nejdůležitější je odstranit samotný chronický problém. A to může udělat jen Pepa a nikdo jiný to za něj neudělá. A cože si to teda má naordinovat? A je to jednoduchý a jsme zase tam, kde jsme byli. Zdravou a vyváženou stravu a hodně pohybu. A popravdě, tímhle by se neměla řídit jenom Pepa. Nadváhou a obezitou trpí v Česku přes 57% dospělých. Cukrovkou druhého typu, ke které se člověk může lidově řečeno prožrat, tu bude v roce 2025 trpět přes milion lidí. Roste taky počet pacientů s vysokým tlakem a diagnostikovaných nádorů bylo o 6 víc než loni. Teda z eboli šel na mě strach, ale z tohohle jde na mě úplná hrůza. Dá se s tímhle vůbec něco dělat? Schválně, podíváme se, co na to náš Pepa. Hm, to nevypadá vůbec špatně. Nekouknem zase na ten první dotazníček. Hm. Zdá se, že to Pepikovi docela jde. Hlavně je důležitý se těch zásad zdravého životního stylu držet dlouhodobě. Nepolevovat. Já si třeba teď dám taky nějaký salát a k tomu celozrnou housku. A pak si půjdu zaběhat. No a co vy? Třeba se v tom lese potkáme. Tak čau.